Dobrý den. Já jsem tady kvůli té žádosti. No a kdy se chodí se žádostma večer? To si nemohl přečíst úřední hodiny na dveří. Dobrý. Vítám tě, chlapče. Buď zdrav. Posaď se u nás. Samozřejmě o tvé žádosti víme. My jsme to projednali a vidíme to tak na třetí kvartál letošního roku. No ale ta věc dost spěchá. Taky je dost aktuální, že? Ty nás chceš zastrašovat? Ne, to ne, ale já si myslím, že by to mělo být venku, ještě dokud je sníh. Jo, podíváme se, jestli to tady někde. Možná to... A žádost, to bude asi ono. Věc, popularizace hitu na zimu, odesílatel skupina Bratří Ebenů, to souhlasí vaše značka, naše značka, k rukám referenta Uhlíře. Předávám. Vážený mistře, vážíme si vás nejen jako skladatele, zpěváka, herce, ale jako všestranného umělce, no to dál číst ani nebudu, žádosti se vyhovuje. Vyhovuje? No. Tak to vidíš, chlapče, zázraky na počkání, takový my jsme úřad. Hele, tady máš televizní kamery, za kamerami jsou diváci, ujmi se slova. Milí přátelé, jak jistě víte, kdo chce dnes dosáhnout takzvaného komerčního úspěchu, tak si musí dobít především publikum v rozmezí 12 až 17 let, protože to jsou ti nejširší konzumenti gramofonových desek. My jsme se nad tímto problémem velice hluboce zamysleli a proto jsou některé naše písně určeny již čtyřletým a čekáme, že se to časem zúročí. Problémem ovšem zůstává tematika těchto písní. Jak víte, tak většina písní takzvaného středního proudu pojednává o lásce. Tak toho bychom se rádi vyvarovali, protože citová stránka našich dětí je už tak dost zatěžována ze školy, kde se jim vštěpuje láska k rodičům, láska k rodné řeči, také si hledají svůj citový vztah k ostatním spolužákům a nutno říct, že koncem 8. třídy základní 9. školy jsou tyto snahy už zpravidla úspěšné. Proto bychom rádi obrátili pozornost našich dětí od tohoto citového drillu někam jinam, a za ideální oblast považujeme sport. Kdybych měl plantáž na rovníku, nevsadil bych na růst gumovníku, a vzhledem k sešupu dnešní doby všude bych nasázel boby, dvousedadlové a třísedadlové a čtyřsa, pěta, šesta, sedm, osmisedadlové boby, manželkám, co může zdobí, boby, dětem, který doma zlobí, boby, s oroupama neví, co by, boby, předu boby, vzadu boby, všude boby, dvousedadlové a třísedadlové a čtyřsa, pěta, šesta, sedm, osmisedadlové boby. Kdybych měl plantáž na rovníku, přibral bych si pár společníků. Kšeft by byl jejich jediný hobby. Po celém světě by prodali ty moje boby, dvousedadlové a třísedadlové a čtyřsa, pěta, šesta, sedm, osmisedadlové boby. Finům výměnou za soby, boby. Francouzům za dlouhý roby, boby. Skotům přesto, že jsou škroby, boby. Předu boby, vzadu boby, všude boby, manželkám, co může zdobí, boby. Dětem, který doma zlobí, boby. Co roupama neví, co by, boby. Předu boby, vzadu boby, všude boby, dvousedadlové a třísedadlové a čtyřsa, pěta, šesta, sedm, osmisedadlové boby. Moment. Haló? Ano, slyším. Štafl. Co? Prosek, Jižní město. Jo, beru. Kam? Haló, mluvíme sam... Haló? Jaká diskotéka? Mluvíme tady, prosek, Jižní... Haló? Jakej disjokej, co to meleš, ty káčo? Co pak, kolegáčku, stalo se něco? Prosek, Jižní město. To mohlo být slušný, Rito. Jenomže zase ty telefony. Někdo nám do toho vlez. Ano, prosím. Pak
pane DJ, jste to vy? My vás totiž dobře známe z jedné vaší vízy. Já ti budu tykat, viď? Protože si vlastně nejsme v tom případě cizí. Holky, no tak, nechte toho, nebo mě s tím praští. Já tě hele volám z budky, hadejko, z dičokejů holky nejvíc baští. To nemůžu vědět, slečno, já neznám váš vkus. Z naší branže každý něco umí a každý má svoje plus. Váš zájem mě každopádně těší, opravdu jsem rád. Jenomže teď chápej, strašně spěchám, za chvíli jdu hrát. Víš, ty pouštíš strašně bez vadesky, opravdu na to, kolik je ti let. No tak to si teda řekla hezky, tak ahoj, já už musím jet. A kam jedeš, můžu vědět. Halo, halo, kdo je tam? No to jsem zavřená budce. Tak v tom se teda nevyznám. Někdo nám do toho vles. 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 Co ty na to? Já si někde pučím fáru, zajedeme tam. On mi totiž podá prk na dvoje dveře, prej se rozvání a nechce tam být sám. Jaký dveře, jaký prkna, to je novej hit. Já jsem Růže, volám totiž zbytky, hele, nemluvte nám do toho, to je teda vtip. Halo, Jardo, posloucháš mě, někdo nám do toho vles. Halo, halo, pane DJ, tak řekněte mi prosím vás, kde hrajete dnes. Prkna jsou fajn, dveře jsou fajn, já by sem to bral. Halo, halo, pane DJ, holky, vám to vzdám. Někdo nám do toho vles. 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 Chlapče, chlapče, co ty si zač? Vždyť ty se do týhletý naší branže vůbec nehodíš. Budeš muset napřed poznat život. Takže tramvaj. Bohužel. Jedině jako revizor v tramvaji poznáš složitost městské dopravy. Co ty si zač? Co ty si zač? Kde ses tu vzal? A co chceš? A co dál? Vypadáš výborně, i když je po ránu vyspalej. Solidní. Visí nad tebou v tramvaji a přemýšlí o tobě. Co ty si zač? Kam jdeš a nač? V sobě máš jest dobrou snídaní, máš pěkný noviny, kravatu a bez vasako. Vysím nad tebou v tramvaji a přemýšlím o tobě. Na novou pružinu v sobě máš.
říkala mi máma, na lidi dej pozor, ublížej a odej domů. Teď tu mlčky stojí, kotník vykloubený, v duchu šeptám svoje. Někde jsem slyšel, že se pro příští Spartakiádu počítá s hromadným cvičením taxikářů. Dobrý nápad. A už slyším ten povel. Taxikáři, na značky. A my s huronským řevem zaplníme celou Strahovskou plochu. 3000 taxikářů na jednom místě, to by byla nádhera. No jo, ale napřed budou muset rozšířit parkoviště u stadionu, když přijdete každý ve svém voze, co? A ta skladba by se mohla jmenovat Rozsvícené majáčky. A pozor, tak to ne. Nejste informovaný, ta skladba už existuje a jmenuje se Na to máme fyzičku. Zpívat a předcvičovat to budou Lenka Filipová a Jindřich Malý. Život má tempo, tak pátá, a to běhne nás.
Máte-li, přátelé, chuť, i vy se teď doma sesedněte kolem krbu nebo radiátoru, nebo co to doma máte, a poslyšte píseň, kterou vám pro tuhle tu příležitost nabídneme. Je z našeho rozsáhlého písničkového archivu a poprvé byla v Hitšarádě uvedena v roce 1981. Je to píseň, co mě učil Vaby Daněk, no a kdo ji učil jeho, to už si poslechněte sami. Málo jí a málo spí a málo kdy tě vídá, málo kdy si nechá něco zdát. Doma nemám stání, už od jarního tání, cítím, že se blíží listopad. Listopadový písně od léta už slýchá, vítr ledový přinesl je k nám. Tak mě nečekej dneska nikam, nepospíchá listopadový písně naslouchá. Chvíli stát a poslouchat, jak vítr větve čistí, k zemi padá zlatý vodopád. Pod nohama cinká to postrácené listí, vím, že právě zpívá listopad. Listopadový písně od léta už slýchá, vítr ledový přinesl je k nám. Tak mě nečekej dneska nikam, nepospíchá listopadový písně naslouchá. Dál a dál tou záplavou, co pod nohou se blízká, co mě nutí do zpěvu se dál. Tak si chvíli zpívám a potom radši pískám píseň, co mě učil listopad. Listopadový písně od léta už slýchá, vítr ledový přinesl je k nám. Tak mě nečekej dneska nikam, nepospíchá listopadový písně naslouchá. No, už ode dneška za měsíc uzavřeme letošní 8. ročník Hitšarády. Než vám představíme naše dnešní hosty, vrátíme se o 5 let zpátky. Takže toto jsou vítězové Galašarády 1980. Až se bude psát rok 2006, až se všichni přestěhujeme do obrovských měst, až tánící země kouly opředem, až budem pyšní na všechno, co dovedem, pak bude možná pozdě na to chtít se ptát, co děti mají si kde hrát. Až suroviny budem vozit z měsíce, až počasí bude řídit družice, až budem létat na Venuši na výlet, až za nás budou počítače přemýšlet, pak bude možná pozdě na to chtít se ptát, co děti mají si kde hrát. Tak to byl katapult před 5 lety, no a toto je katapult dnes. Skupina, která letos oslavuje 10 let své existence. Toto je Olda Říha například, vedoucí skupiny. Ano.
Oldo, jaký vidíš rozdíl mezi tehdejším katapultem a nynějším katapultem? No já moc velký změny nepozoruju. Spíš se změnila asi muzika dnešních dnů, protože nastoupily syntetizátory a komputery. Ale abych se přiznal, nás tahle ta technická novinka vůbec nezaskočila a vlastně se nás ani netýká. Ano. No a co personální změny? Jste pořád ve stejném obsazení nebo nenastaly nějaký změny? Personální změny? No tak s Jirkou Šindelářem jsme v kapele pod celou dobu, kterou existuje. Trošku se u nás měnili bubeníci, ale momentálně u nás Jarda Kadlec, který s náma kdysi začínal, je vlastně zakládajícím členem kapely. Jinak v průběhu doby dobu existence s náma vystupoval jako host Ota Petřina na gitaru nebo Andy Seidel, ale to byli opravdu jenom hosté, základ té kapely je vždycky trio, tří člena. Ano. A co publikum? Pozoruješ nějakou změnu v hledišti za ta léta, co hrajete? No tak podle ohlasu publika na naše starší věci bych řekl, že na nás chodí skalní publikum. Ale samozřejmě, když se podívám z jeviště mezi lidi, tak jsem si všiml, že tam jsou i ty mladší, možná i jejich rodiče. No ale každopádně jako muziky jako takový hudby, kterou hrajeme, my chceme dát stále jako ten klasický rock, hard rock, nebo jak se tomu nějak říká. Ano. A to, od toho jako my nemůžeme ustoupit, protože to je vlastně náš výraz, náš přístup k životu. A taková hudba vám se líbí? Samozřejmě. A předpokládáte, že se bude líbit i jiným? Samozřejmě. No. No, tak ať vám to, Oldo, dlouho vydrží. Takhle hraje Katapult dnes. Na boku chmíří polštáře. Co prolezlo sypkem sepraný. Ty tak nespad, řekl bych, že jde o nářek. Slzy tečou zvaný, nezvaný. Krásy sedí si. Noční můru slza vyplaví. A já z toho všeho píšu dopisy. Na čistý kraj novým jeden, že jsi moje od včera. Do sešitu, jak ti sluší, napize ta pápěra. O prokouzlí jeřabině, co ti sedí na puse. O tvým těle a o mý vině, od tebe, že neuhnu se. Čistý kraj novin jeden, že jsi moje
od včera. Do sešitu, jak ti sluší, napize ta papěra. O prokouslí jeřabině, co ti sedí na puse. O tvým těle a o mých vině, od tebe, že neuhnu se. Máš na boku chmíří z polštáře. Koukám se a přitom ztrácím dech. Nechci být jen řádek z diáře. Až po ránu spadnu dolů po schodech. Až po ránu spadnu dolů po schodech. Naše fiktivní reportáž z kouzelnického festivalu v Karlových Varech přinesla kromě překvapivých zážitků i sérii soutěžních písniček. Vy, kteří jste je před měsícem vyslechli a nebyli jste líní, poslali jste hlasy, my jsme je sečetli a výsledek vypadá takto. Každý nový song tam krásně zněl, na kůži jsem cítil každý decibel. Podium jak kleň a nad ním jenom pár zaprášených žárů. Voda průzračná jak láska má. Tak se na to podívejte. Mladý herec Sagwan Tofi naspíval první písničku ve svém životě a už je v tuto chvíli na třetím místě našeho hitparádového žebříčku. Takže do určité míry překvapení. Kdo nám napsal, ať teď dává pozor, kdo nenapsal, ochudil se možná o gramofonovou desku. Takže teď 10 šťastných výherců. Losuju, pozor, teď. První. Markéta Zilvarová, Lipčice. Druhý. Anna Formanová, Praha 6. Třetí. Karin Zelená, Okna číslo 2, okres Česká Lípa. Čtvrtý. Marie Trojáková, Staré sedlo, pošta Stádlec. Pátý, ale tady chybí, myslím, a. Tady není adresa, bohužel. Tak další. Takže pátý výherce bohužel nenapsal svou adresu. Ano, tak losujeme dalšího. Dalšího. Marcela Zouharová, Holešov. Šestý. Bohumila Průchová, Třebíč. Sedmý. Filip Trčka, Praha 4. Osmý. Pavlína Vltavská, Opava 6. Devátý. Simona Šenkyříková, ulice Palackého, Polná. A desátý konečně. Blanka Holubová, Sokolov. Nejprve tady, přátelé, jako vždycky vítězná písnička minulého kola a pak už vás pozveme do našeho nepravidelného kurzu pro diváky začátečníky. Sám
ostávám na nároží, hloupě vypadám s tvojí fotkou poslední, kterou mám. Sedím v pijáku a z děje vůbec nic nevnímám. Řady dívek vedle mě, já nechci je znát. Metrem bez cíle marně, marně ti unikám. S tvojí fotkou poslední, kterou mám. Až prostřed léta po tvém těle stéká ta voda průzračná, jak láska má. Cítím, jak voní můj dech, až to bolí, a ruka má je z tvojí spletená. Tvých vlasů příval, já líbal a sníval, co bylo, to se zpátky nevrátí. Ta pláž je teď prázdná, už víc dívka žádná mi nedá víc než krátká láska tvá. Roj zmuchlaný nošením po kapsách, s barvou vybledlou hladím tu tvář. Chodím před váš dům, jak blázen vypadám, s tvojí fotkou poslední, kterou mám. Až prostřed léta po tvém těle stéká ta voda průzračná, jak láska má. Cítím, jak voní tvůj dech, až to bolí, a ruka má mě z tvojí spletená. Tvých vlasů příval, já líbal a smíval, co bylo, to se zpátky nevrátí. Ta pláž je teď prázdná, už víc dívka žádná mi nedá víc než krátká láska tvá.
objímáš mě nejněžněji, jak snad to vůbec jde, chybí jen rytmus tvýho srdce. Upřímně řečeno, příznivci populární hudby si v historických filmech moc neužijí. Autoři těchto děl se dokonce ani nesnaží vylepšit své postavy láskou k pop music. A je to chyba. Pokud chtějí mládeži zprostředkovat historii tak, aby se o ní zajímala, musí tohoto klíče jednou použít. Jenom si zkuste představit, kdyby se mezi mládeží rozkřiklo, že v kinech běží film o Napoleonovi jako o zdatném kytaristovi, vedoucím rockové skupiny Patrlo. Nebo z řecké mytologie. Bůh Zeus se usadil na Olympu, protože byl fanouškem olympiku. To by praskala kina ve švech, panečku. To by byly rvačky volístky. Chce to prostě jenom fantazii a odvahu. Tak pokud já vím, to začalo tím, šel jsem náměstí se svou mášou, svou láskou. Dál kousek byl sad a soumrak už pad a já chtěl blíž se znát se svou. Krásnou škodovku hraje v našem muzikálu Eva Hurichová a vy uvidíte scénu, která se loučí se svým milovaným Petrem slovy Péťo, čau.
Náš kurz skončil nejlepším možným způsobem. Názornou ukázkou, kterak přistupovat ke zpracovávání historických témat. Hudební bombónek. Tenhle nám například poslal Jan Spálený. Tenhle nám poslal. Tenhle? Tenhle nám dobře. Poslal. Pěkný. Uplynulo léto, během kterého jsme téměř všichni skloňovali vodu ve všech pádech. A také Jan Spálený zpívá ve své písni Teče voda, teče voda, teče. Ovšem, v jakém smyslu to zpívá, to už si poslechněte sami. Jan Spálený se svojí skupinou, která se jmenuje ASPM, to je zkrátka, víte, co to je? Amatérské sdružení profesionálních muzikantů. No a jejich písnička se jmenuje Boiler Blues. Vyměnil jsem boiler za altovej saxofon a ohřál jsem si vodu v kastrolu. Ve vaně jsem vypěstoval králíka a potom jsme žili pospolu. Hrával jsem u Dajánu na vorezlej saxofon a díval se, jak leží na křivo. A krmil jsem ho kůrkama a čtyřlístkem, nechodil jsem často na pivo. Teče voda, teče, teče voda, teče, teče voda, teče voda, teče voda, teče voda. Čtyřlístkem jsem zabil králíka. Do sága jsem hodil z vejšky chrousta a koukal se, jak marně utíká. Dneska už mám zase bílej boiler a zlatej saxofon a boty lakový. Z králíka mám čepici a jizvu a z tebe ani věci takový. Teče voda, teče, teče voda, teče, teče voda, teče voda, teče voda, teče voda. Je to pravda, je to pravda. Přátelé, teď jsme si uvědomili, že zahájení dnešního pořadu nebylo příliš šťastné. Víte, holedbat se tím, že jsme celé dva měsíce nebyli v této hyčarádové úřadovně, to může při nesprávném výkladu vyvolat dojem, že jsme se jako flákali. Ano, a přitom opak je pravdou. My jsme celé léto fungovali na plné obrátky. A jako důkaz tohoto tvrzení vám nabízíme z Brusu novou rubriku. Tak například, náš hitšarádový štáb natáčel koncem července další soutěžní sérii písniček. Zpěvačka Nina Nová se například naučila perfektně prát prádlo na valše a v neckách. A nejen to, režisér Petr Obdržálek ji dokonce vysvětlil, jak se nosí dítě v náručí od rozvodového soudu. Tak vidíte, přátelé, i při natáčení hitšarády lze nazbírat cenné životní zkušenosti. Svůj hitšarádový křest si odbyla i chebská skupina Naturál, která v rámci natáčení zažila skutečně pohádkový den. I když s překvapivým koncem. S jakým? To už se nechte překvapit. My jsme si samozřejmě vědomi, že hitšarádu nesledují pouze dívky, ale i muži. A tak na ně nesmíme zapomínat.
Proto jsme pozvali zpěvačku Markétu Muchovou, aby svou píseň zpívala na plovárně v Praze Podolí. Své příznivce tím jistě potěší. Mimochodem, Markéta jen tak stihla natočit svoji písničku, protože rovnou z natáčení spěchala na hlavní nádraží a odtud přímo na Světový festival mládeže do Moskvy. O čem to bude dnes, to se dovíte, ale až po té vítězné písničce. Ale hledám nějaký stálý místo. Už mě nebaví hodit krávy po horách. Ale ve zdejším družstvu je volný místo veterináře. Zajdi si pro dotazník na osobní oddělení. Růžo, zaveď ho tam. Vy jste Růža ze zdejšího družstva? Ale ne. Já jsem Růža z masokombinátu. Písnice byl skvělý vál,
vyšel tam celý maso kombinát. Já dostal zdarma lupen z masa uzenin, tam jsem svou velkou lásku růžu objevil. Hej! Dala si právě na uráž. Jeden z pustu pivo, čtyři klobásy, zavětý barvě na mě její zrak.
vem si vzorek, doktore, byl to jak dárek. Tu máš a jest co tvé hrdlo ráčí. Moje houby lepší než dietní párek. Co to na jednou těžko se proč si o něj házet? Dollar.
taky říká, prosím dá mládí ztrácet, pojďme je i díka, sám se z nás bude kácet. Bereš s mými minusy, mít jen dej, já se vstávám.
Náš hudebně zábavný western skončil tedy šťastně, happy endem. Pro kterou písničku to však skončí happy endem, to už necháme na vás. Už dlouho jsme nenavštívili naše kino starých písniček. A jelikož naším dnešním hostem je žena, zdá se mi název kino starých písniček poněkud nevhodný. No, kino poněkud starších písniček by asi znělo galantněji. Vy jste vlastně první žena, která usedla v tomhletom našem biografu. Víte, archivní písnička by mohla být pro někoho takovým ošklivým zrcadlem, jenomže vás jsme, Marie, pozvali naprosto bez obav, protože při pohledu na vaše televizní začátky stejně datum natáčení nikdo neuhodne. Tak pokud to má být lichotka, děkuju. Ale pro jistotu radši to datum neprozrazujte. Dobře. Královna soulu, tak vás, myslím, tehdy někdo pojmenoval. Soul, neboli hudba duše. Jejími představiteli byli tenkrát hlavně Otis Redding, James Brown, Ike and Tina Turner. Vesměs to byli zpěváci černé pleti. No jenomže vy žijete v Ostravě. V černé Ostravě. Černé Ostravě. Fakt je ten, že soul to byla naše společná láska moje a skupiny Flamingo, která mě doprovází do dneška. A navíc jsme měli vlastně stejné obsazení jako většina těch soulových kapel. Ano. To znamená, že se hodně používali trumpeta s tenorem a my jsme měli tyhle ty dechy úplně perfektní. Ano. A já se musím přiznat, že mojí velikou láskou a takovým vzorem byla Aretha Franklin, no a to mě na delší dobu poznamenalo. No ovšem, poznamenalo v tom nejlepším slova smyslu, protože učit se u mistrů to není celkem žádná hamba. Ano, já to teda znovu rozjedu, jo? Yeah, so
se tě zříkám, pane můj, pane můj, pane můj. O, pane můj, zříkám, pane můj. O, pane můj, navždy se zříkám v neštěstí. No, víte, stalo se už takovou tradicí, že tuhletu vzpomínkovou rubriku vždycky končíme pohledem do budoucna. Prostě chtělo by to nějakou horkou novinku, máte? Mám úplně novou písničku. Je to Figarová... Svatba? Ne, je Vladimír Figar, pianista naší skupiny. A ten to složil. Písničku, která se jmenuje Ulice na závrati. Je jedna ulice a říká se jí na závratí. A tam chci mít svůj dům, ať platím, kolik platím. Z kuchyní do dvora a z okny přímo do ulice. Svět vidět se zhora a ráno z okna vyklonit se. Tam na té ulici jsou všichni lidi bohatí. Na té ulici trpí se krásnou závratí. Tam na té ulici velké se dějí věci. Tam na té ulici chci svůj dům, chci svůj dům vystavět si. Lívance na tuku prodávat budu dole a chytat za ruku všechny, kdo půjdou kolem. Hladové nasytím a sytí aspoň zkusím. A koho nechytím, pro toho zaběhnu si. Tam na té ulici jsou všichni lidi bohatí. Tam na té ulici trpí se krásnou závratí. Tam na té ulici velké se dějí věci. Tam na té ulici chci svůj dům, chci svůj dům vystavět si. To bude úžasný, jen až tam budu bydlet. Slítnout si do masly na rogalově křídle. Vysadím před domem záhony pod mě chutě. Ať ženské omládnou a chlapy mají chutě. Tam na té ulici jsou všichni lidi bohatí. Tam na té ulici trpí se krásnou závratí. Tam na té ulici velké se dějí věci. Tam na té ulici chci svůj dům vystavět si. Lucerny ověším, bombóny značky Sisi. Kluci se potěší, až život osladí si. Co zbude po plotu, všecko do bazaru dám. 17 životů za jediný život tam. Tam na té ulici jsou všichni lidi bohatí. Tam na té ulici trpí se krásnou závratí. Ulici velké se dějí věci. Tam na té ulici chci svůj dům vystavět si. Ano. A to je tedy naše první varování. Nepouštějte se na horách nikdy nikam daleko, zvlášť při nepříznivém počasí. Na horách je to totiž jako v životě. Stačí pár nerozvážných kroků a hned jste na šikmé ploše.
ve vzduchu ještě visí prásknutí dveřmi. Naivní proužek týmu vrtá tunel do tvého šanelu číslo 5. A já přesto vím, že jsi to chtěla. Snad je tě tady ještě kolem všude plno. Zrcadlo nestihlo přestat šílet tvým odrazem. A já vím, že jsi to chtěla. Byla to láska na první dotek. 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 S reportážním mikrofonem jsme zašli do sádrovny chirurgické kliniky ve Špindlerově Mlýně. Hlavní sádrovač Jaroslav Dlaha má v zimní sezóně opravdu plné ruce práce. Řekněte našim divákům, jak vy se díváte na krásu zimních sportů? Podívejte se, my sádrovači jsme tvrdý chlapi. Tady v sádrovně stvrdnete, ať chcete nebo nechcete, víte. Ale co je moc, to je moc. Já jak to tady tak vidím, tak bych vám na ty lyže nestoup a nestoup. Ano, no, líbí se mi, že jste takový otevřený. No, tady na sádrovně jsme všichni otevřený, dokonce i fraktury jsou tady otevřené. Ano, víte,
Vy, sádrovači, zůstáváte často ve stínu chirurgů a ortopedů. Jenomže my jsme se rozhodli představit divákům právě vás a zároveň jim ukázat tak nějak cílovou stanici většiny sjezdovek. Lze vůbec nějak snížit úrazovost na lyžích? Tu nesnížíte. A my o to ani nestojíme, protože máme plánovanou spotřebu sádry. No a když nejsou zlomeniny, tak nejsou prémie. Byla. Proč ta holka byla, je fakt pak byla milá. Pak byla milá, na všechny kolem, nějak si přehlídla, dál jsem jí s bohem. Thank you.
fotku, to byla moje milá, krásná jak bílá, trošičku bílá. Rozuměli, my teď najíždíme na systém videoklipů, ano. A tenhle ten nemocniční pokoj jsme tady nechali postavit proto, aby ta písnička měla nějaký obrazový rámec. Ano, tady se přinesl něco na zub. Děkuji. A tady něco na nos. Díky. Tak. Doufám, že ti to nevadí, že jsme postavili tohleto neobvyklé prostředí pro tu písničku. Mně není tak úplně cizí, já jsem si na mě trošku poležel, takže... Takže jsi na nemocnice docela zvyklý. Já už dobrý, jako už je to dobrý? Dobrý, počkej. Kolik? Zjistíme, to je 36,8, no to je úplně... To je krásný. To není žádná to normální. Vláďo, tahle ta rubrika se jmenuje O čem se mluví. A ono se v kuloárech poslední dobou mluví o tom, že stavíš novou kapelu. Co je na tom pravda? No, to je pravda, to je pravda. Stavím. Není tak úplně nová, je spíš taková staronová, bych řekl. Aha. No, ale je známo, že dobrých muzikantů je pomálu. Vláďo, že ty jsi lanařil? No, jednalo se o přestupy. To máš jako ve fotbale, to je vlastně skoro. Žádné přestupy, žádné jako přestupy, ve fotbale. Tvoje fanoušky bude určitě zajímat personální složení té kapely. Možná, kdyby si říkal jména a my budeme dosazovat mateřské oddíly. No, bude na bicí nástroj, bude hrát Pavel Skala. Ten hrával ve skupině 5P Luboše Pospíšila. No, na basovou kytaru bude hrát Vladimír Kulhánek. Aha, dříve Blues Band. Ano, na elektrickou kytaru Stanislav Kubeš. SLS Leška Semelky. Aha. Na violončelo elektrické Jaroslav Nejeschleba. Marcias. A elektrické housle Jan Hrubý. Framus Michala Prokopa. No, přesně. No, a teďka ještě prozraď, co koncerty, kdy začnete hrát? No, já myslím, že tak v lednu bychom měli vyrazit na štace. Ano. A co desky? A podobně. Desky, no, jsme domluvený se Suprafonem, že vlastně 5. února začneme točit třetí LP. Desku. Co na ní bude? Prozrať něco. No, bude taková rokovější, ale bude tam i zhudebněná poezie Josef Kainar a další. Konečně uslyšíte sami. Že? No, já bych možná, bychom televizním divákům mohli nabídnout takový malý bombónek z téhleté desky. Poslechněte si teď jednu z těch písniček, jednu ze zhudebněných básní Josefa Kainara, i když zatím pouze v takovém komornějším provedení. Ta píseň se jmenuje Samotáři. Psa a klid. A na dobovém stole dobře se mi píše. Nebýt těch samotářů, je to zoufalé. Krajinou plnou domečku chodí jako sále. Thank you.
že mi jedou do poschodí. A v ložnicích jich přibývá, jak vody, jako vody. Už mám teď lampu, ženu, psa a stůl, na kterém píši. Nebýt těch samotářů, kteří nedovedou chvilku nebýt těžší. Po celém
už se mi nestratíš, už si mi blíž a blíž, zatratí usadu, ze předu, ze zadu, z profilu z anfasu, ve smutku v úžasu, na louce v obilí, když jsme tam loupili. Na slunci v liáku, lajko na majáku, ty a noc, ty a pláž, soukromá vernisáž, v jasných večerách a já tvá kamera, když sedíš na patách, světlá a copatá. Všude tě potkám, na starých fotkách. Všude tě potkám, na starých fotkách. Ty s ročkou v obočí, ty s páskou přes oči, v mém trestním rejstříku, ty socho výkřiků, z profilu z anfasu a s togou u pasu, už se mi nestratíš, už si mi blíž, blíž a blíž. Všude tě potkám, na starých fotkách, všude tě potkám, na starých fotkách. Oh no no, oh no no no. Vím, že kolem pop music se točí.
dál. Vítám, kde jsem hrál. Vím, že kola pod music jsem počíhal. Ahoj, jste nějak připravený, jo? No, jo, dobrý, dobrý. Moment ještě, jo? Přátelé, zajímavého experimentu se dopustila zpěvačka Zuzana Michnová, jinak nedílná součást skupiny Marcias. No, vlastně dílná součást, jak sami za chvíli uvidíte. Zuzana se totiž spojila, tedy pracovně spojila. Vidíte, člověk musí dávat pozor na to, co říká, protože dneska se lidi všeho chytnou a drby hned letěj. Tedy opakuj, pracovně se spojila s kytaristou a skladatelem Michalem Pavlíčkem. Vznikl z toho první Zuzanin, takový solový projekt, první samostatná, i když zatím malá gramofonová deska. Písničku Chceš tisíc věcí Michal Pavlíček nejen složil, ale sám nahrál všechny strunné hudební nástroje. No, Zuzana je autorkou textu a samozřejmě zpívá. Vy si tu písničku teď poslechněte. Chceš tisíc věcí, jen něco můžeš mít, tak já se klidím, ať nejsem na obtíž. Chceš tisíc věcí a nemáš ani byt, kam si je schováš, když na ní na mě skrýš. Chceš tisíc věcí, a já jsem jednou z nich. Venku v přítmí jsi se mnou trochu víc. Chceš tisíc věcí, jsem jednou z posledních. Slunce vyjde a nezůstává nic. Sám s Jebánem, ať se zvídá, já se vzdávám. Má hodně lásek, to se sčítá, žádná sláva. Chceš tisíc věcí, jen něco můžeš mít, když se vrátíš a s kuprem zazvoníš. Chceš tisíc věcí a nenávidíš klid, po dvou týdnech jsi jako v pastě myš. Žouho nohy v botách, ať se tráví, má svý práva. Thank you.
byli jsme spolu sami a měli spoustu času, teď hlavu těžkou mám, venku svítá, celou noc poslouchám, koho si potkala v presu, kam s tím chodí, už mě to začíná štvát. A tak dej si říct, zavři ústa, dej si říct, nech je zavřená, dej si říct, zavři ústa, dej si říct, než ti je půjdu zavřít sám, dej si říct. Říkáš o, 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 měli jsme spoustu času, o, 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 a venku svítá, o, o, koho si potkala v presu, o, už mě to začíná, už mě to začíná.
Prvně v novém roce, prvně s novou znělkou, ale také s novými nápady. Dobrý večer. Prvně vyjedeme s novou rubrikou nazvanou Okénko pro talenty. Zahájíme zbrusunovou anketu, no a samozřejmě uvidíte nové soutěžní písničky. To všechno je náplň následujících 60 minut se společným názvem Hitcharáda. No ale teď už bez dlouhých řečí, požádáme naši digitální obrazovou režii o titulek první rubriky. Před televizní kamery se v tuto chvíli postavili členové skupiny Tabu. Skupina pochází z Ostravy a v tamnějším rozhlase také kluci natočili své první rozhlasové snímky. Osu této kapely tvoří dva bratři. Vít hraje na bicí nástroje a Martin. Martin je kytarista. Kluci, napřed mi řekněte, jakou písničku nám dneska zahrajete? No tak bude to písnička, kterou napsal můj brácha. Ano. Text napsal Tomáš Skácelík. A jmenuje se Na kterého nikdo nečeká. Řekněte mi, v této sestavě hrajete jak dlouho? A v téhle sestavě hrajeme asi rok, ale jinak už hrajeme vlastně od malička. Kdo vás k muzice vedl doma? No tak teď už hrajeme sami, ale přivedla nás k tomu maminka. Já bych teď měl prozradit, že Vít a Martin, tito dva bratři, jsou taková dvě jablka, která nepadla daleko od stromu. Teď vás asi zajímá, o čem je řeč. Strom od těchto dvou jablíček se totiž jmenuje Marie Rotrová. A vy teď posuďte, jak daleko tato dvě jablka padla. Vrátil kytku zpátky do záhonu, čekal dlouho, dávě neměl komu. Do kafe z ruce oči do výkladu, přes celý město šel oklikou domů. Večer se tmou dostí domů vpíjel, on dveře hospod nevšímavě míjel. Do listí kopal, co noha nohu mine, v hlavě nic a měsíc na komíně. Šel krokem člověka, na kterého nikdo nečeká. Šel krokem člověka, na kterého nikdo nečeká. Ještě před večeří, když si ho přečet, řekl, že nevečeří. Odsunul talíř, stál a židla spadla, šel pustit vodu a hledět do zrcadla. Už předem věděl, jak dveře zase vrznou, ozvěna se od ní zase vrátí prázdnou. A jenom na stropě na něj čekal komár, přesto šel ložnící, jako kdyby tam byl sám. Šel krokem člověka, na kterého nikdo nečeká. Šel krokem člověka, na kterého nikdo nečeká. Thank you.
to ani muž, že horší jsem než kluk, horší než kluk. Každý to říká, že jsem horší než kluk. Každý mě zná, nejhorším ze všech to jsem vždycky jen já. Horší než kluk, každý to říká, že jsem horší než kluk. A jak se jmenovala ta anglická krasavice? Kateřina. Teda já jsem jí...